Claro, soy yo, soy una rosca, lo que quiero romper, soy yo, es... My family lives. Ajo, quiero... Very lonely man. I'm endorsing a new cola, kids, and this one isn't poisonous to anybody that we know of. New and improved Buzz Cola is made from only the finest sugars and waters. Plus, it has a special ingredient, too hot for the FDA. It'll give you the get up and go you need to do all the pathetic stuff you have to do. Try new improved Buzz Cola. Cola. Must get Buzz Cola. Desvíjte, neškole, tohle. Toto. Desvíjte, neškole, tohle. OK. Tak už vidíte, že jsem zpěšný. No ale... Tak co si řekl? Jo, já říkám, já už jsem jenom vyhrali, tady si máme safe, jakoby, druhý safe bude na další safe. Já si to zkusila. Jo, můj safe a na další safe. Takže, jsou to simchrch, hit ML. Tak. Kdyby pakali FPS, tak se omlouvám. Tahle hra je dělá Windows 95 XP a my a 98. Takže já bych říkal, že to je prostě tak, jak to je nechápeme. Protože já to vidím jako desítky a je jich optimální, tak se bylo starší hry. Je to OK, ale jako chápeme se. Tak. Máš tady moje láska, jak se mi je. Let's
Jako veselější, protože Kiska do toho není, ale já si byl Kiskováci do toho udělali veselější, takže jo. Takže aspoň na slovenské. Hej, já slovenské umím trochu. A co neumím, tak si oba odzvodím s českými, takže pohoda. Jo, ale mám to dělat květli, protože jsou to nesehrání, že se koupí, ale nevím, jestli se to dá ještě koupit, ale nemám tady filmečky, takže ty vám budu muset přeeditovat. Jo, to bude sraga. Asi máme tady poslední tady do Prahy, jo. Chytíme z toho pěkně a spodáky, jo. Ale já řekl pohodu. Já jsem v Prahu, že začnu novou sérii Fáka v Kroliku, ale jak si půjdu do Rybíky a nevím, jak to bude s rozobrhem, nevím, jak to bude s doušováním a rozhodu doušování, na doušování, ale tak to asi si možná nejde. Takže nevím, jak to tak bude, tak jsem si řekl, že si řekli, dohrájí se v Pelikoliku, to určitě trochu chytali u minulýho dílu. Boom! Já je šlapu. Vicky Bon, mám Vicky Bon. Ale flag je šlapu. Ahoj, ký flag je šlapu. Blbý flag je šlapu. Lehko vyšit. Ouch, my bikini's on chafing. Okay, if we can go get an ice cream building here. Ta-da. We can fix it. That's a couple of hours, we should go, yo. But we'll be on the beach. We should go. Thank you. Fkira. Jsem se nudil, že jako nejo, co pak jde vám. Dnesky budu vaše sedm her a v kompu dalších 50. A já nemám, co pak jde vám. Tak jsem se pořídil můj disk, kde mám uložený všechny instalačky. A já si vrahu The Simpsons Hit and Run. A protože máme rádi sluchy všichni, tak jsem ani ne, tak jsem prostě objevil všem sluch a nechci prostě inspirovat. Stupidní pokraje ke stupidní rodí. Já si ho mám. Ale co to je, jak komiky tu se hrají. Fajn, že se vyhrají se. A já mám takový pověřený, že ta hra je původně na PS, nebo je koupil, protože když se ta hra zapírá, tak tady mám tam video, jak se to zapírá. Tak
jako vejko napsali přesně PS2, ale pokud by tady reklamy, tak to logo je velmi podobné PS2. Takže mám takový pocit, že tahle hra je přepokovaná PS hra na kompa, PS hra na kompa. Takže se ani nemůžu vidět, jak to je, ne? Je to výborně, protože to je 2003. A je to na rychlíkách, to je fakt výborně. Okolo kříkový uchod. Okolo chbíková běžka krásky bojí. Jo, jako přeložím si to svojí. Tady je kříkový. Vlastně humor je řeši vysko. Tady je pořád. Tady je strašně 10 lidí, 10 gram. Ale fuck off. Humor je řeši prostě. Kolik máme bar? Kolik máme šlapé? Bar je, ale nevím, jestli má kolik peněz. Já jsem chci tady u toho já myslím, že jako je přepokovaná hra, takže to prostě myslím, že to můžu používat jenom jakoby klávesi, takže jsem si to musel dát na co na ještě desu. Já to mi desu pejsku do píče. Já a další mají. Oli je, mají. No, já teď, hraju ten druhý save, tak to musím zamáš, že se podívat, tak jo, nebo mají stejnou misi. To máš za půl hodiny hotové, jo. Když nedělá, když by to nejšáky. Což já nikdy nedělám, takže... Co nedělá, ani v GTAčku, prostě. Co nedělá, když by to nejšáky. Už nikdy nebudu běhat, nebo to nejšáky. Jo, tohle jsou hrášky, jak se víš. Pekka takový jeho nebo. Oh my god, to je takový to. Jo, to jsou nějaká kamera. Musí. Jo, chci mám úplně nejhorší. Úplně nejhorší driving skill ever. Zkuste si to kurva ovládat. Přík je fleska. O policii, ahoj. Okay, that's a convertible. I just waxed an undercoat. Baka, já jsem prostě, já už bych to baka.
jsem bar na Robi Alka, na Robi Robichan, bar je nejlepší. Uvažila jsem, jestli mám nakročit, jestli mám nakročit další sebe elit, ale tak jsem si řekl, že jsou něco odpočinkový, jo. Tady ta auta odvolitává nějak. Tak jsem slyšel pak tady tohle. Oči z pušky kolehu na vysvětlaři prostě nemožný, jak by to povedal, já nevím. Protože, hej, v Ropilce si s tebou jsem hovořil, jenom chaj. Bingo 95, 98 XP. OK, já jsem s tím, že XP to byl nejlepší Windows ever, tak jsem dal kvůli roku, to byl jaký na Windows XP, Service Pack 2, OK? Jsem to spustil, načítal se, jakoby na tom, no, jeho pekal spíte tvoji obrazovky, co to je. No, tak se načítal Arizona. A bez dalších úloh by to nepsalo, že by to neodpovídalo. A trošky to běžilo, ale neběžilo, chápu. Ale je to právě. No, tak se to vypnulo. A že to dal na sebe zpět. No, protože to pixel, ale... Protože jsem si říkal, že XP to bylo nejlepší. Tak jsem to dal na Shelby Spec 3. Načítla se uhlí obrazovka. A co bych říkal? Zase nic se nenačítal. Tak jsem si říkal, mokré klepky. Tak jsem to dal. Oh jo, všechno je to. Já jsem myslel komplikit. Jo, jo. Asi, kolik máme hodkovýho? 47, jeho si objedne se uděláme toho homera. Uj, ty hovor. Počkej, já jsem to skončil. Jo, že se to dala Service Pack 3 a udělal to úplně to stejný, jak u Service Packu 2. Tak jsem si říkal, tak si to nehrám, protože tohle hru jsem hrával na XP, tak víš to. A prostě to je úplně bez problémů. No a pak jsem si díval do kterého návodu, nebo no, to byla naše jako instalace, ale byly kouky požadovky. A pak jsem se podíval, že to je ID 25. Tak jsem tam mrknul 25. Bum, mrkne se to tam. A najednou to udělal to stejný jako u Xpexa. Tak jsem říkal, mrkne v píči, to už je jiný hrát. Měl, že já jsem mohl na vaši komra. A já jsem nastavil. A když se to spouštělo.
bearded cartoon creator incarcerated in a Peruvian jail. In other news, local citizens are outraged over the discovery of surveillance cameras throughout the town. We go now to City Hall, where Mayor Quimby is fielding questions from an angry mob. These miniature cameras are an outrage. Spying on our women's dressing rooms, bathrooms, and locker rooms is unforgivable. I think I speak for all Springfielders when I say, where is the sexy footage? In other unexplained news, strange black vans have been appearing all over town. Marge, that black van is spying on us. Oh, homie, you're so sexy when you're paranoid. Boom, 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 boom. I'm a lean, mean, speed thingy. You blind? I'm a lean, mean, speed thingy.
Takže pomalé, jak nejvíc bych vyhrál. Jeho kalby ho dělá ještě. Dobře. A pak Gavika. Ještě nemůže. Děkujem. Tak. My pojedeme. Bum, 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 bum. Uhy, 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 uhy. Co největší máš krásně těla. Co? Ten největší krabíško. Taky největší. Hodba, kterou bavala. Vela, bavala. Skafali, ale pošeju bych já. Poslední misi, a. Podle toho loga na začátku si myslí, že to je Porsche Pesta. A je to kvůli grubý Porsche Pesta. Je to fakt. Takže jestli si chcete odpočinout, tak doporučuji. Jako doporučuji asi tak první tři levy, ale pak tam máš úplně na pisu. Je těžké jako chvíli. A jako bohra, za tu prohlédám. Třeba jako desetiletý kino si pamatuju, když jsem to vůbec nedával. A to bylo, jak jsem si jednou dostal. Come on, A je naše tady krobit, což mi trošku chybí, ale... Tak já si to přeji, ale... Bim! Bej, si teď mi ojetají si Homer, aby se takovým. Jo, tohle je hodně jednoduchá angličtina, takže ani to se o angličtinu myslím, ale potřebujete. A to takovo. Když to naše berci udělali, to prostě než jednoduchý kůžení, ale ty to si dáš. A já hru tam. A já hru kýžu. Damn it, I don't know. You're not gonna get more? I'm gonna be able to pull you. I'm gonna be able to pull you.
book. Oh, yeah. Wait a minute, that was an insult! I want booking. Okay, so my booking is here. Так, и уже собака. А, я выключил про какой берегу шишо. Потому что берегу берегу лайкингу, покурекай, не боги. Я шишо лохи, уже берегу, если же берегу шик пляжи, уже алкоголь не сбила. Я гофан, уже... Я не знаю, что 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 я не знаю